Nazdar lidi, vítám vás u dnešního videjka a dneska to bohužel nebude top desítka ani žádný jiný videjko, dneska to bude spíš takový smutnější videjko a je to z toho důvodu, že končí náš Minecraft server bohužel, protože jo, už na to nejsou tolik finance, nebo kdybych chtěl, tak bych na to mohl sehnat, ale prostě víte co, hraje tam denně, nikdo tam skoro nehraje a prostě nemám skoro žádnou motivaci dávat za to ty prachy, jako víte co, měsíčně platím cca nějakých 155 korun za to, že si tam jednou týdně zahraje někdo, někdy ani ne, takže prostě nemá to takovej smysl, ale mám tady pro vás jednu možnost, pokud si někdo z vás, nechci teďka tady dělat reklamu, jenom prostě pokud někomu je natolik líto, že ten server je schopný zasponzorovat, tak řeknu vám to jednoduše, na našem Minecraft serveru jsou premium balíčky, když jdete na lobby. A pokud, jakoby to, pokud si chcete nějakej to, pokud si nějakej zakoupíte, takhle, server stojí 155 Kč měsíčně, takže pokud si nějakej balíček zakoupíte, nějakej dražší třeba za 200, tak tím server podpoříte a ten server pojede další měsíc, ale je to čistě na vás, nechám to na vás, k ničemu vás nenutím ani tady nechci dělat reklamu, jenom pokud by někomu bylo to natolik líto jako, tak víte co, já ty prachy nedostanu, takže já nedělám ani na to reklamu, protože k čemu jako, já ty prachy stejně ani nedostanu, jediný kdo dostane ty prachy je server, který by jakoby to prostě zvětšil by se hosting na jeden měsíc navíc. Takže tak a za druhý jsem chtěl říct ještě jednu věc, že takhle, halloweenský update měl být, ale nakonec ještě nevíme úplně, ale nakonec asi nebude. Ale ještě nevím, jak to bude, ale bude v blízkosti možná něco, ale nechte se překvapit, ještě absolutně nevím, jak to bude. Takže nechci o tom moc teďka líkovat, protože fakt nevím absolutně, jak to bude, nemám páru, ale každopádně náš Minecraft se dokončí v úterý. Mám pocit, teďka nevím, jaký to je datum, dávám to sem když tak, ale prostě končí v úterý a budu moc rád, když se na něm ještě zahrajete a zazpomínáte si, my určitě uděláme nějaký stream ještě vzpomínací a tak no. Děkuju všem, kdo koukali, tohle je to smutnější videjko až do konce a vidíme se za někdy příště, zatím čau.